Ahoj, chtěl bych vám představit nový toulec, v vozovkách toulec na šípy. Pro svou nevzhlednost, protože je to starý zbytek z nějakého staršího nože, jakoby, které bylo pouzdrem, tak pro svoji nevzhlednost jsem ho nazval toulec Vagabund. Pokud byste stříleli a měli za pasem šípy, je jedno, jestli za opaskem nebo za nějakým provazem, tak postupně, jak budou ubývat, by se povolí ten provaz nebo opasek a nějaké šípy by vám mohly vyklouznout za běhu, za chůze, za jízdy na koni. A proto jsem vymyslel, teda doufám, že jsem to vymyslel, možná jsem vymyslel vymyšlené, zcela jistě bych tomu tak řekl, tak jsem vymyslel tohle ten způsob toulce, Vagabund, který vám takhle ty šípy přidrží. Já nemám nějak moc zvlášť upravené končíky, ale střílet se s tím docela v pohodě dá. Tak ahoj.